Chování řízení. Jeden automobil, jeden vozík, dva řidiči, jeden dvoreček a dvě rozdílné koncepce řízení. Vítěz je jasný. Vyhrál vysokozdvižný vozík s řízením v zadní části. Podívejme se nyní na koncepci podrobněji. Úhel natočení volantu je u vozíku mnohem větší než u automobilu. Vozík je tak extrémně obratný a může se otáčet téměř na místě. Ale mějte na paměti, vysokozdvižné vozíky mají řízení v zadní části a chovají se tak jinak než automobily. Musíte styl jízdy přizpůsobit těmto okolnostem a vytvořit si případně prostor pojezdem dozadu.